Vážení a milí posluchači, tento týden již po třetí pěkný a příjemný podvečer nebo večer, jak chcete, vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes se vítám ve vysílání i Jirku Froňka. Jirko, ahoj. Ahoj, Zdenku, slyšíme se, zdravím všechny posluchače. Tak je to výborný. Slyšíme. Tak, paráda. Vážení a milí posluchači, Jirka dneska může vysílat jenom hodinku, takže dnešní vysílání bude bez interakce, to znamená, nevolejte a nepište dnes na studiový telefon, protože studiový telefon dnes zůstává vypnutý. Takže, Jirko, my dneska máme spoustu témat a vrhneme se hned na téma domácí, a tím je zítřejší demonstrace. Jak to vidíš? No, já bohužel jakoby z technických důvodů se tam nedostanu. Je to po obrovsky dlouhých době vlastně akce, kam v podstatě jako nejedu. Jo? Na druhou stranu, myslím si, že tam pojede spousta lidí, takže asi jako jestli o jednoho míň nebo víc nebude hrát zas takovou roli, jo, ale co mě teda jakoby vysloveně teda zklamalo, tak příspěvky na Facebooku některých lidí, jo, kteří v podstatě se rozhodli, že na tu demonstraci půjdou, což by nebylo špatný, jo. Ale to horší je, že si vezmou vlajku Ruské federace sebou, jo, s tím, že s ní budou mávat. Akorát, že to je přesně jakoby ta voda na mlýn všem těm mainstreamům, všem vládám, všem prostě desinformátorům a levičákům, kteří jako proti nám vystupují, jo, protože já chápu, že z nějakého důvodu je to třeba jenom forma jakýsi provokace, jo, proti těm ukrajinským vlajkám, který obsadili Českou republiku. Ale na druhou stranu bych řekl, že to je špatný v tom směru, protože já tady nechci žádný vlajky cizích států viset na národních budovách a dalších věcech. Jo. Tudíž jako nechápu, proč někdo jako má potřebu si vzít na místo český vlajky nebo vlajky České republiky, tak si vezme prostě vlajku ruskou, vlajku ukrajinskou, vlajku evropskou, vlajku jakoukoliv jinou, jenom ne tu naší, jo, což si myslím, že je jako velký problém a je to špatný, je to prostě špatná vizitka, jo, protože já tady nepotřebuju žádný cizí vlajky, já si myslím, že máme vlajku vlastní a tu si myslím, že bychom prioritně měli brát. Mm-hmm. Tak já než teda k tomu taky řeknu svůj postoj k té demonstraci, tak já jen uvedu, že jediný budovy a jediný místa, kde mi nevadí na území České republiky cizí vlajky, tak jsou budovy velvyslanectví. Tam samozřejmě ty vlajky patří a je to dle mýho názoru jediný místo, kde by měly vlajky cizích států viset. Co se týče té demonstrace, tak já na ní taky nepojedu, a to z celá, řekněme, časových důvodů, protože já jsem měl na výběr buď to jet teď na demonstraci, a nebo v úterý 19. do poslanecké sněmovny. Já jsem se rozhodl pro tu poslaneckou sněmovnu, protože tam se budou řešit témata na jednom semináři, která se týkají teď těch věcí, kterým my se dlouhodobě věnujeme, a já se tam potřebuji setkat i s dalšími velmi důležitými lidmi, takže ne, že by jsem něco měl proti té demonstraci, která bude teď v sobotu. Já doufám, že se samozřejmě podaří, protože jakýkoliv protest je dnes více důležitý snad než kdy předtím, ale já prostě
nemůžu se rozdvojit, rozkrájet, takže z toho důvodu já tentokrát taky po dlouhé době na demonstraci nepojedu. Doufám, že tam bude dost lidí, ono podle toho, co teď koncem tak zaznamenával na těch sociálních sítích, tak mělo by tam být hodně lidí, tak uvidíme. Nemyslím si, že by ta demonstrace přiměla nebo shodila vládu. Každopádně je důležitá, aby ta vláda věděla, že lidé neusly, že ten odpor proti té vládě přetrvává, že narůstá a v podstatě je to tak. Tak, je to tak. Je, no, tak samozřejmě, že jo, vláda z 99% se mění pomocí voleb. Ano. Jo, to prostě to je jako taková uvěřená historická tradice prostě v Čechách, že málo kdy dochází k nějakým převratům, defenestracím a tak dále, jo. A rozhodně to není jako kvůli dvou nebo třem letům nějakýho teroru týhletý vlády. Já si myslím, že národ se má ještě moc dobře na to, aby pořádal nějaký takovýhle defenestrační věci a tohle, jo. Takže ta demonstrace ano, má to svůj smysl, ukáže to vládě, že mají se na co těšit, až skončí, jakože oni skončí. Teď je samozřejmě otázka akorát kdy a jakým způsobem. Jo, myslím si, že opravdu nikdo, jo, ze současné opozice, ať parlamentní nebo neparlamentní, tak není schopnej to jakýmkoliv způsobem změnit dřív, než v řádných volbách. Jo, o tom jsem přesvědčený. Jo, jestli se to stane, jestli to nastane dřív, tak jako zaplať pámu, protože každý zachráněný den České republiky tak se počítá, že jo, proti této vládě. Tak to každopádně, protože ty škody, které oni páchají, tak ty jsou enormní. Já nevím, nakolik to bylo vyčísleno, že se každý den kolika milionama propadá Česká republika ekonomicky s touhle vládou, ale my jsme to tu už, myslím, řešili v minulosti, takže... Oni to jsou jednoduchý počty, že jo? Jo, jestli tato vláda zvýšila státní dluh o 200%, jo, z 1 bilionu na 3, no tak není co řešit. Jako, jo, a posluchači si musí uvědomit, že ten 1 bilion tak se budoval dlouhou dobu v podstatě už od revoluce. Jo, ten státní dluh, který byl. Jo, a dneska tak oni vlastně v podstatě tohleto číslo strojnásobili a během jakoby krátkého období, jako velice krátkého období. Takže já si myslím, že není nač čekat. Jako já vím, že se to jakoby říká lehce, ale prostě nějak moc cest jako není, takže jakákoliv demonstrace, jo, budu se opakovat, prostě je fajn. Určitě. Dobře, máš tam ještě nějakou novinku z dění v tuzemsku? No, v tuzemsku. V tvém tuzemsku jsem koukal, že Německo docela nabírá zase rychlost, jako takovou tu zpátečku, takový flashback takzvaně do 30. let. A bavorská vláda, nebo respektive soud, tak vlastně rozhodl to, že AfD můžou infiltrovat tajnou službou. Jo, což je naprosto skandální, když už dokáže jakoby soud zlegalizovat nějaký jakoby takovýhle vnitřní tlaky do politické strany prostřednictvím státu, jo, což je naprosto jako neuvěřitelný. Jo. To je jako kdyby stát náš, nebo ministerstvo vnitra, řekněme, tak si pořídilo nějaký agenty, vycvičilo je a poslalo je třeba do SPD, ať to zevnitř rozbijou. Jo. Takže dají jim peníze, dají jim čas, dají jim
motivaci, dají jim různý školení, dají jim různý zbraně, hrátky, takovýhle ty věci. A oni vlastně se pokusí tu stranu rozbít zevnitř. Mm-hmm. Jo. A říká se to vlastně jakoby jako státní destrukce jako politický stran, jo, politických stran, což je něco naprosto nepředstavitelného. Jo, už prostě za hranou úplně všeho, jo. To, že pak se dějou excesy, že různí agenti v různých stranách udělají schválně nějaký problém, jo, něco ukradnou, jo, někoho, já nevím, třeba zbijou nebo zabijou nebo udělají nějaký extremistický, teroristický a podobný akty, jo, s tím, aby tu stranu vlastně poškodili a tím ji nasměrovali rovnou k soudu, který povolil její destrukci a zároveň pak vlastně rozhodne o jejím zrušení nebo rozpuštění. Jo? Což v České republice se taky dělo, ale nebylo to přímo vysloveně jakoby na oficiální nějaký rozhodnutí soudu. Jo? Hmm. Takže bojím se, že u AFD začnou tyhle ty agenti působit a vlastně tu stranu se pokusí rozložit zevnitř. Takže teď je právě jakoby otázka, jak v Německu vlastně tohleto budou mít tak nějak posichrovaný, jo, jak se říká. Jo, tak aby opravdu se nedostali do řídících funkcí agenti systému, potažmo státu, jo, který tam bude jakoby sledovat, v úzovkách sledovat. Přitom všichni víme, že od sledování k akci je opravdu jenom tenká linie. Jo, a bude velký problém potom, když budou chtít AFD zrušit, tohle to zvrátit. Jo. Já ti řeknu a posluchačům, proč to tak je. Není to tak dlouho, v podstatě je to asi tak 2 měsíce dozadu, kdy se z ministerstva vnitra, které řídí Nancy Faeserová, objevili nebo zazněly takový spekulace o tom, že by se AFD měla zrušit. V Německu samozřejmě, asi tak jako všude, politickou stranu zrušit lze. Jo? A je úplně jedno, jestli ty důvody jsou oprávněný nebo neoprávněný, prostě ji zrušit lze. Jenomže dospěli k závěru, že kdyby AFD natvrdo zrušili, tak jim to nebude vůbec nic platný. A to ze dvou důvodů. Za prvé, by okamžitě se vytvořilo nový nějaký hnutí nebo politická strana, kam by velmi rychle ti příznivci AFD v podstatě přešli, protože se zjistilo, že ti voliči AFD by to skutečně tak udělali. A druhá věc je ta, že by to mohlo a s velkou pravděpodobností by to i vyvolalo obrovský napětí ve společnosti a mělo by to potenciál vyvolat i, řekněme, nepokoje, jo, veřejný. Takže touhletou cestou se tedy nevydali, ale už dlouhodobě se vydávají tou cestou těch, řekněme, pomalých represí. Nejdřív támhle na Durinskou AFD pověsíme Frfa Sungschutz, potom támhle na Saskou, potom támhle na já nevím na kterou, potom pověsíme Frfa Sungschutz na AFD celou, jako v celý spolkový a republice, no a tohleto je vlastně jenom další krok. Pardon. Takže je to samozřejmě, v Německu probíhá samozřejmě obrovský politický boj. Teď budou další volby, já jsem to měl ve zprávách ve středečních, ve spolkový zemi, teď mi vypadlo ve který, ale to je jedno. Myslím, že v Sasku, kde dokonce AFD má naprosto neuvěřitelných přes 30%, tedy aspoň v průzkumech, a ty ostatní strany, včetně CDU, CSU, za ní těžce teda zaostávají. Jo? Takže pokud by AFD vyhrála ty
ty volby, tak opět by získala naprosto, naprosto maximální většinu a to se samozřejmě spolkový vládě vůbec a vůbec tomu systémovému aparátu nelíbí, což je logický. Takže to je jenom pro vysvětlení. No, ono jim se to nelíbí, ale jako podle ústavy, že jo, tak politické strany mezi sebou soutěží a prostě ta, řekněme, nejlepší, jo, to, co nejvíc lidi volí, no tak ta prostě vyhraje, takže oni se s tím musí jako smířit, že jo, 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 ale tady vidíme, že prostě oni, když to nejde, tak nějak jako bokem, jo, tak začínají vymýšlet různý skulinky, jo, že něco zakázat, jo, notabene u nás v podstatě jsme tohleto zažili taky, že ministerstvo vnitra si najalo nejlepšího, že jo, advokáta, pana doktora Sokola. Jo. No, a pomocí nějakých podivných znalců, vysloveně něco jako Jakub Janda, že jo, takový ty evropský hodnoty a takovýhle různý znalci z různých oborů, takzvaně odborů extremistických, tak v podstatě jakoby hodnotili dělnickou stranu, jo. A na základě vlastně nějakých těch, řekněme, myšlenek, nebo já nevím, protože já se obávám, že to se nejednalo úplně extra o důkazy, protože žádný vlastně trestní stíhání tam nebylo. Nikdo v podstatě jakoby nic neudělal. Ta strana měla demokratický stanovy, byla řádně zaregistrovaná, finanční, jo, jakoby zprávy byly pořádku, ale přesto se jim to podařilo. Jo? A teď je právě otázka, jestli to bylo na základě teda fungování té strany jo, ve společnosti, že prostě ano, je potřeba to zakázat, protože dělala nějakou trestnou činnost. Dobrý, to by jako člověk respektoval. Jo? A nebo jestli to bylo právě na základě různých těchto infiltračních agentů, kteří v podstatě jakoby tu v uvozovkách trestnou činnost, i když třeba žádná dokázaná nebyla, tak ji nějakým způsobem vytvářeli a fungovalo to jako voda na mlýn právě takovým tím znalcům z oboru extremismu, jo, že si někdo vezme, já nevím, nějaký ošklivý tričko, jo, on přijde, řekne, je, tady vidím na fotce tričko. No a já si myslím, že takovýhle tričko je extremistický, je ošklivý a neměl by ho nikdo mít. A na základě toho pak třeba jsou schopní tu stranu rozpustit. Jo. A stalo se vlastně to, co ty jsi jako říkal, jako možný řešení, že jo. Vznikne nová strana, trošku se přejmenuje, většina lidí se přeleje, ale už to jakoby poškodí tu stranu, jo. Už to dá takový ty nálepky, kdy v podstatě ty jednodušší lidé, jako voliči někteří, tak prostě nevidí to pozadí, jakoby proč se to stalo, jak se to stalo, jo, a berou to jako, že ta strana je prostě fuj, zakázaná a jdou volit právě třeba nějaký takovýhle spolu, jo, ODSku, Topku a tohleto, protože mají strach, že by mohl nastoupit nějaký jakýsi extremismus. Ale já si myslím, že extremisti nám momentálně vládnou. Jo, naprosto. Naprosto jako vážně. Tak jako opravdu, ano. Tohle je extrém. Ano. Jo, já teď jsem viděl zase nějaký video strašný na Facebooku, kde měli nějaký sezení, povídání, jo, a teď tam lidem vymejvali mozky, proč je dobrý mít euro, jo, a že chceme euro a že Česká republika potřebuje euro, jo, a aby uklidnili v podstatě tyhle ty jednodušší voliče, tak jim neřeknou nevýhody eura, ale řeknou jim třeba, no nebojte, nic dražšího nebude, udělá se přepočet jako úplně reálnej, jo, že z 24 korun to bude 1 euro a nebude to ani víc, ani míň a tyhle ty ceny budeme držet. To není pravda, protože je to nesmysl, že jo. Samozřejmě ve volném tržním hospodářství na klasickém trhu nabídka, poptávka, tak prostě cena jako regulovat vládou kvůli přepočtu z koruny na euro, tak je prostě absolutní nesmysl, protože jako proč by někdo měl dodávat za 1 euro, že se jako tady
Péťa Fiala, že jo, s Pekarovou, tady s těma lidma v podstatě, který před volbama zmizí, že ty strany sami vyloučí prostě. Věřím tomu, že oni jako do dalších voleb rozhodně jako lídři svých stran nebudou, jo, protože to by byla jasná sebevražda té strany. Jo, ale když se vrátím k tomu, tak prostě oni používají takovýhle ty jednoduché, prostě řekněme, primitivní, ale zároveň jako sofistikovaný informace a ty lejou do těch lidí. Jo. A já si myslím, že když tohle to jako neskončí, tak věřím tomu, že do roka a do dne prostě budou chtít to euro přejmout. Jo. Oni prostě boří hranice, říkají, ne, nebojte se, euro nám nevezme suverenitu. Ne, vůbec, samozřejmě, že ne, že jo. Jo, nezanikne Česká národní banka a tak dále. No samozřejmě, že zanikne. Zanikne Česká národní banka, protože nebude třeba, nebude koruna, nebude třeba národní banka, takže se všechny tyhle ty pravomoce a kompetence naší centrální banky, tak se převede na Evropskou centrální banku. Jo, stejně tak jako tvrdí, jo, a to je největší absurdita, kterou jsem kdy slyšel, jo. To normálně, to se držte něčeho, nebo já nevím. Že prej nevadí, že Česká republika bude ručit za dluhy cizích zemí. Že prej to nevadí. Jo? A teď jako ten geniální, sofistikovaný podvod, jo? Proč to prej nevadí? No protože jsme přece hodně zadlužený. A když my jsme hodně zadlužený, tak vlastně můžeme dlužit jo, dělat věřitele cizím státům, protože oni budou vlastně dělat věřitele i nám. Jo, to je absolutní debilita, jo, kterou prostě tady normálně vymejvají mozky lidem. Takže já jsem přesvědčený o tom, že to jsou normální extrémisti, desinformátoři a lháři, prostě non plus ultra. Jako pokud někdo řekne, že budu dlužit za cizí dluhy a že je to vlastně jedno, protože já ty dluhy mám taky, no tak co to je za hloupost, jak tohle to někdo může vůbec vyslovit, nějaký poslanec nebo člen, nedej bože, člen že jo, vlády České republiky. On řekne, že to nevadí, že budeme ručit za cizí dluhy, protože máme dluhy přece taky. A nikdo nebude srovnávat, jestli ten má větší, ten má menší. To už nikdo neřeší. Jo? To, že některé státy jsou na pokraji bankrotu, to, že některé státy na ten pokraj bankrotu se brzy dostanou, včetně možná i nás, jako České republiky, tak jo, je prostě jako úplně irrelevantní informace, kterou oni nechtějí slyšet. Pro ně je důležitý, že budeme mít euro, jo, a že jako když jeden spadne, tak v podstatě spadnou všichni, jo, a nic se neděje. Jo, každému je to asi úplně jedno. Jo, přitom když my máme vlastní, jo, centrální banku, no tak my si samozřejmě tu měnu nějakým způsobem ohlídáme, nějaký státní dluh, kdybychom neměli tuhle tu debilní vládu a tu předchozí, no tak bychom třeba ani nemuseli mít, jo, to je důležité si říct, že ty dluhy taky, které dneska jsou, tak jsou uměle vytvořený a my jsme je vůbec, ale vůbec mít nemuseli, jo, to už vláda zase taky neřekne těm svým ovcím, jo, a místo toho tlačí euro, jako něco, nějakou chiméru, nějakou spásnou jako myšlenku, že když budeme mít euro, tak vlastně nevadí, že dlužíme, protože dluží vlastně všichni. Jo, neuvěřitelné. Je to neuvěřitelný a samozřejmě každý člověk by si měl uvědomit, že v momentě, kdy přijmeme euro, tak my už, tak jak ty říkáš, jak může dneska centrální banka hýbat s kurzem národní měny, tak to už nebude samozřejmě možný. To za prvé a za druhé všechno bude a zůstane mnohem dražší. Jo? Lidi přijdou o úspory, lidi přijdou prostě tak, jako to bylo na Slovensku, tak, jako si teďkon drbou hlavu, tuším, že v Chorvatsku, tak, jako Němci říkají euro ist teuro, jo, takže a pokud máme přijmout teda zrovna euro v téhle době, v době inflace,
v době neuvěřitelného postupného zdražování, který jen tak rozhodně neskončí, tak to může opravdu říct jenom blázen. To... Hmm. No, jako jsou to blázni, protože v tom Chorvatsku si eventuálně s tím poradí. Tam řeknou, hele, dobrý, tak jsme převzali euro, takže hold není kafe, já nevím, za 10 kun, omlouvám se, nevím, jo, nevím, kolik byl kurz, jo, ale prostě bude teď za 4 eura a hotovo. Přesto nejde vlak, jo, tak oni zase ty peníze vyberou. Ale my, jako Česká republika, no tak v podstatě takovouhle možnost nemáme, protože tady neexistuje ta kupní síla, jo, a nemáme až tak silný turismus, tak jako třeba v tom Chorvatsku, jo, o kterém se bavíme, jo, ale vem si jako důležitý fakt, tobě tady spousta lidí dělá v průměru za 1000 euro, jo, za měsíc, jo, ale v Německu ano. Už je to třeba 2500, 3000 euro a ty ceny máme srovnatelný, takže my máme třetinovou kupní sílu, třetinovou životní úroveň a chceme se řadit mezi jako ty v uvozovkách lepší státy v Evropě, což je opravdu jako skandální hloupost, protože dokud se tyhle ty rozdíly v Evropě nevyrovnájí, můžeme se bavit tady o žádném jednotném trhu, o nějaký jednotný měně, protože to je tak obrovský diferenciál, jako rozdíl mezi českým občanem a německým občanem. Český důchodce, německý důchodce. Absolutně nesrovnatelný. Jo? Je to jako srovnávat jabko s melounem. Jo? Prostě opravdu vysloveně nesmysl. Jo? A do tohohle nás vlastně tlačí vláda, jo? Tou svojí propagandou, jo, tou svojí naivitou. Já chápu, že někdo, kdo má třeba 400 tisíc měsíčně základ, tak je mu jedno, jestli mu přijde plácnu 14 tisíc euro anebo 400 tisíc, protože on zaplatí za byt 1000 euro stejně tak, jako zaplatí 24 tisíc a neřeší to, protože na to ty příjmy má. Ale když má někdo příjmy jenom 24 tisíc a měl by dát 1000 euro za bydlení, no tak samozřejmě může jít rovnou pod most, anebo žebrat, nebo na nějaký sociální dávky, což není představa našich občanů. Jo, naši občané nejsou jako šťastní z toho, že by měli jít na dávky a různě žebrat po různých sociálkách a tohleto. Na to myslím, opravdu nejsou. Jo, takže je to o tom. Je to tak a já teďkon jenom, teď se pobavíme trochu o tom, jak se tady s těmi veřejnými penězi vlastně zachází. A na tobě nechám teda samozřejmě Českou republiku a já si vezmu teďkon jako téma Německo. My se dostaneme ještě v rámci dnešního povídání k migraci. Já jsem to tu včera rozebíral s mým hostem ze Slovenska, s Martinem Benkem, ale my to trošku detailněji rozebereme spolu i dnes. Ale než se k tomu dostaneme, tak v návaznosti na tu migraci, co udělala teďkon německá vláda? Německá vláda od 1.1.2024 i přes ty ekonomické problémy a přes ten hospodářský propad, kterýmu Německo teda teďko čelí, tak zvýšili takzvaný Bürgergeld, což jsou sociální dávky tedy, o 12%. To znamená, že to zvýšení těch sociálních dávek je procentuálně navýšený o minimálně jednou tolik, než je inflace v Německu. Jo? To je prostě něco neuvěřitelného. Dále vlastně to, co se tam děje v rámci té sociální politiky, tak díky tomuhle tomu navýšení došlo i k navýšení příspěvku na děti. A pozor,
příspěvku na děti právě u lidí, kteří pobírají tenhleten Bürgergeld, tak došlo mnohonásobně výše než u lidí, kteří pracují a odvádějí daně. Platí si sami nebo platí sociální a zdravotní pojištění. A z celého tohohle z toho jejich asociálního nesmyslu vyšla najevo jedna věc, a teď se dobře podržte. Pokud má někdo více dětí, nevyplatí se mu v Německu jít do práce. Nevyplatí. Protože na tom Bürgergeld a na těch přídavcích na děti dostane za nic nedělání stejně nebo víc peněz, než je průměrný německý plat. Což je naprosto katastrofální. A není divu, že díky této sociální politice se do Německa hrnou vehementně a masově ilegální ekonomičtí imigranti. Protože tam, kde je pobídka, tak tam vzniká i silná poptávka. Jo? Myslím tím výhodná pobídka. A tohle je výhodná pobídka. Protože je potřeba si k tomu ještě připočíst k těm čistým penězům, kteří ti příjemci těch sociálních dávek dostanou, další peníze, nebo můžeme říct náhrady, jako je kompletně zaplacený nájem, jako je kompletně zaplacený například plyn, pokud s ním vytápějí, protože topení se tam taky platí nebo zahrnuje. Další úlevy na jízdném v MHD, úlevy různý na různý i třeba kulturní akce a podobně. Takže ono opravdu, ta politika v Německu, můžeme říct, že je sociální pro jednu skupinu osob, ale tvrdě asociální pro tu většinu. A k tomu ještě jednu věc, a pak se dostaneme k té migraci. V Německu teďkon chtějí zavíst, tak AfD to nazývá turbopasy, nebo turboobčanství, protože chtějí zkrátit lhůtu z 8 let na lhůtu 3 let. A pozor, jedna z takových změn tam ještě je, kromě toho teda, že se tam snižují ty nároky, ať už co se týče jazykových dovedností, řekněme něco z té historie a tak dále, těch znalostí, tak ještě navíc oni si budou moc ponechávat ti žadatelé o azyl i vlastně svoje původní občanství. Jo? Takže to už je normální kocourkov, to už je bordel stát. A vlastně tenhle ten chaos a zmatek, který neustále Němci vnášejí do toho azylového a migračního práva, tak se odráží potom i na těch nápadech, které vlastně proudí z Bruselu. Tudíž nejenom tedy ty ekonomické pobídky, ale i ty pobídky, řekněme, toho snadného přístupu k občanství, tak vyvolávají nebo spolu vyvolávají i to, že do Německa se hřítí neuvěřitelné množství teda těch ilegálních imigrantů. A teď se dostaneme k té migraci jako takový. Tak jenom pro představu to zopakuji, protože jsem o tom včera taktéž hovořil. Migrace do dnešního dne za tento rok dosáhla 77% migrace z přelomu roku 2015-2016. A pozor, do toho
počtu nejsou započítáni Ukrajinci, kteří tedy tam taktéž do toho Německa přijeli a přijíždějí žádat o azyl. Nejsou do toho započítáni. Takže ta migrace, i když už nejsou mediální záznamy o tom, že by chodili desetitisícový průvody lidí, tak ta migrace je opět na špici. Je to obrovský problém, se kterým se opět nejenom Německo, ale celá Evropa potýká. A Jirko, ty by si možná mohl teďkon pohovořit o tom, co se děje ty poslední dny, a to zejména v Itálii. Teď jak bych to shrnul? Já jenom jako chci v rychlosti okomentovat vlastně, co jsi říkal. Určitě. On ten problém je na několika úrovních, jo? Jo, že to není jako jedna celistvá nějaká věc, jo? Ale prostě několik úrovní. První úroveň je ta, že tím vlastně to, co zavádí Německo nebo vůbec jako Evropská unie, tak posiluje opravdu tu migraci, která se stává jako velkým problémem, jo? A je to tématem voleb, jo? Hlavně taky na Slovensku, že jo? Tam existují prostě nějaký videozáznamy, kde Fico byl na hranicích s Maďarskem a ty hranice jsou prázdný, nikdo je nehlídá, no a vesele tam projíždí mikrobusy plný nějakých, já nevím, jestli Syřanů, Černochů, nevím, nechci to nějak jako specifikovat, protože nevím, kdo tam sedí, ale prostě opravdu tam normálně projíždí hordy migrantů a pak se jakoby hlásí, že jo, buď to Slovensku, nebo v Čechách, nebo nakonec vlastně v tom nejlepším Německu, tam, kam všichni potřebujou, jo, případně Rakousku a tak dále, a pak se snaží propendlovat dál. Jo, to je první ta úroveň, jo, že tímhle tím vlastně nahrávají a posilujou a zvyšujou hlavně jakoby migrační vlnu s tím, že přichází hromada problémů s tím spojených, jo, nejenom teda kriminalita, ale různý, že jo, nemoce, jo, přetížení sociálního i zdravotního systému a tak dále, jo, to prostě je obrovský problém. A další úroveň vlastně v Německu, kterou já tam vidím, že vytváří, tak je vlastně problém toho nepodmíněného příjmu. Jo, lidem se začíná v podstatě vyplácet nechodit do práce, jo, jak říkáš, vlastně sedět a čumět na nějaký ARD, nebo já nevím, co tam běží zrovna v televizi, jo, a ideálně pořizovat si k tomu děti, jako na běžícím pásu, jo, protože to je 300 euro dítě, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, jo, k tomu ještě vlastně jako peníze na bydlení a tak dále, no tak proč by někdo do té práce chodil? No ale to je taky hlavně jakoby klíčová věc budování nepodmíněného příjmu. To znamená jakoby vykořenit lidi z takových nešvarů, jako je chodit do zaměstnání, jo, pracovat, podnikat a tak dále. Ne, hezky je nechat doma, ideálně ať sedí doma na gauči, ideálně s respirátorem, ideálně s krabicí léků, tak, aby prostě seděli, byli závislí na farmaceutickém průmyslu, závislí na státu a závislí na supermarketech, který jediný je budou živit, včetně teda nějakých televizních programů jako Netflix a tak dále. Jo, to je ideální představa nového evropského občana, jo, což je naprosto jakoby neudržitelný, jo, v budoucnosti naprosto neudržitelný. To, že bude sedět 10% lidí na gauči a čumě do televize, tak ještě jakoby se dá, jo, ale pakliže by tohle bylo ve větším měřítku, tak samozřejmě ten stát ty peníze nebude generovat sám, ten je generuje na lidech, jo, a pak zase budou trpět ti, kteří chodí do práce, stát je prostě obírá o první poslední a řekne, no ale my ty peníze potřebujeme, protože my máme tady vlastně chudáky, co tady sedí
na gauči tady 20 let a potřebují prostě nějaký dávky, potřebují peníze, že jo? Jo, takže všichni tyhle ty takzvaný dobroserové, tak si to jako odůvodní, jo? A je to stejná debilitina jako s tím eurem a to je vlastně třetí úroveň toho problému, o kterém jsi hovořil. A já jsem o tom mluvil taky. Je to právě to, že v té eurozóně všichni ručí za dluhy společně. Takže to, že Německo už dneska ví, že ekonomicky jde tam, jo, tak oni v podstatě jim je to jedno. Jim je to absolutně jedno. Jo? Protože tak, jak říká vlastně Topka, když někdo dluží víc než druhej, tak to vlastně nevadí. Jo? Stejně tak, jako prostě jeden ručí za dluh toho druhýho. No tak Německo teď vlastně v podstatě co dělá? No tak vyrovnává si nějakou svoji dluhovou hloubku se zbytkem Evropy, aby Evropa a další posily do nejdebilnějšího projektu, jako je eurozóny, jo? Tak aby prostě mohli solit a platit a oni měli ty svoje nemakačenka doma na gaučích, jo, a celá Evropa je bude živit. A kdo je živit a přijímat nebude, no tak bude platit pokuty, jo. A tím je v podstatě jakoby všechno řečený, jo. A teď máme vlastně ten problém, o kterém jsem měl mluvit, a to jsou třeba ty migranti na Lampeduze. Teď se jako všichni tomu diví. No já nevím, čemu se diví. Tyhle ty lidi nebudou cestovat, když bude 35 stupňů ve stínu, ale počkej si, že jo, na nějaký takovýhle počasí, jako je dneska, protože na jihu Evropy, no tak je někde, já nevím, 27, 28 stupňů, jo, místama míň, takže to cestování je takový, řekněme, komfortnější i na těch člunech, jo, to, že tam nemají ženy, děti, místo toho mají telefony a teplákovky, tak to nikoho nepřekvapuje, to je jasný. Takhle už se to odehrává od roku 2015, ne-li dřív. Jo? Ale vidíme, že my jsme se za těch 8 let, kdy se hovoří o tomhle problému, tady proběhly dvoje volby, jo? Tady se vystřídaly dvě vlády, poslanecká sněmovna se v podstatě obnovila, že jo, vznikly, zanikly politické strany, jo, a my do dnešních dnů tohle to nemáme vyřízený. Naopak, my tohle máme naprosto skoněný, kdy ten nekompetentní člověk, ministr vnitra, tak si jako svévolně jde někam něco podepisovat, jo, v Evropském parlamentu nás přihlásí do nějakého tohohle kvótového systému, o kterém my jsme se bavili před 8 lety, že vlastně to nechceme, nepřejeme. No tak česká vláda samozřejmě tohleto normálně prosadí, normálně podepíše. Jo, je to 8 let, co se bojuje proti tomu. Jo, a oni to přejdou, jako kdyby se vlastně nechumililo, jako kdyby se nic nedělo. Jo, takže oni nás v klidu k tomu zavážou. Itálie, co udělá, že jo, nabere to tam na ten ostrov, jo, pak řekne, no dobrý, vyřídíme papíry, takže jim tam rozdá nějaký rychlo papíry pro migranty, no a oni půjdou dál. A ty, co neprojdou přes síto, různý ty teroristi, různý kriminálníci, úchylové, a jo, prostě tyhle ty lidi, kteří dělají ty strašné věci, které dennodenně se na západě Evropy dějou, no tak ty si najdou skulinku, najdou si cestičku jinam, že jo, půjdou přes Řecko, půjdou přes Turecko, v podstatě jakoby ta síť je obrovská. Už dneska my víme, že dokonce z Ruské federace se dostanou její občané do Evropy. Po svých. Žádný letadlo. Po svých. Autem. A vem si, že to je obrovský problém. Je to vlastně hranice, kterou oni strašně hlídají. Je to prostě občan v uvozovkách toho nepřátelského státu, který normálně si přicestuje buď přes Řecko, přes Turecko, nebo dokonce i přes Ukrajinu. Jo, prostě přes Bělorusko. Jo, prostě normálně se sem dostane.
Jo. A to oni nejsou schopní ohlídat a je to fakt jako promile, je to malé množství těch lidí, kteří se sem opravdu z toho Ruska dostanou a pak máme tady vlastně obrovské množství imigrantů, jo, z Afriky a z arabských zemí a ty se sem dostanou doma po desítkách, po stovkách, po tisících, jezdí autobusama, dodávkama, vlakama a nikdo je nehlídá. Jo. A ta naše slavná evropská armáda nebo evropská policie teď absolutně nefunguje. Když ona nefunguje v podstatě ani ta slovenská, ani ta maďarská, ani ta naše česká. Moment. Jo, oni by chtěli... Ne, Jirko, já tě přeruším. Ona funguje pouze v případě, že má zakročovat proti vlastním občanům. Ono totiž je to tak, že my si dobře vzpomínáme na ty časy nedávný, ty koronavirové pandemie, když se tady zavíraly okresy, nebo teda kraje, když se tady zavírali lidi do karantén, když tady se omezovaly práva lidí na pohyb a podobně. A dnes, stejně tak jako i před tou pandemií, jsme svědky toho, že úplně cizí lidé, kteří přicházejí do Evropské unie a i na naše území nelegálně, to znamená, páchají trestnou činnost, tak tím, že překračují nelegálně hranice, tak ti mají dveře do kořán a proti těm ta policie dobře, ona je. Že jo, pokud na ně přijde, tak je zajistí, vybere od nich papíry, pokud u sebe je mají, nějakým způsobem je zaregistruje, ale co jako? A pak tady starejte se. Je to prostě úplně postavený na hlavu. Každý člověk ze své vlastní přirozenosti má v sobě prostě ten impuls bránit a hlídat si svoje obydlí. A je jedno, jestli je to soukromý byt, jestli je to vesnice, město, kraj a nebo stát. Nikdo, ani pan Rakušan, ani paní Pekarová Adamová, ani Fiala si domů ani jednoho z těch ilegálních imigrantů nevzali a nevezmou. Oni za ně nepřejmou žádnou zodpovědnost, natož tu trestně právní. Oni je na svý vlastní náklady živit nebudou. A co tím chci říct? Tady je jeden jediný zásadní problém. Určitě si posluchači pamatují na hesla jako ochrana hranic a podobně. Tady v Evropské unii z nařízení Bruselu se prostě vnější hranice Evropské unie nesmí hlídat. Nesmí. Pořád se tady bavíme o tom, nebo politici se stále baví o tom, jaký systém udělat, jak zreformovat dublinské dohody, jak upravit azylový a migrační zákony a podobně. Ale nikdo z nich, co jsou u moci a co byli u moci minimálně od toho roku 2015, tak neřeknou, zavřete hranice a chraňte je. O tohleto se pokusil Salvini, bývalý italský premiér, a samozřejmě se zlou se potázal. Já jenom připomenu, že na tu Lampeduzu během 3 dnů přijelo kolem 8 000 afrických mužů mladých
A to na 160 člunech. Ti obyvatelé, kterých Lampedusa má, ti domorodci, jak se říká, tak je 6 000. Oni hovořili o apokalyptických scénách, co se tam odehrávají. A policie tam musela v některých případech hodně tvrdě zasahovat. Pokud tihleti ilegální imigranti připlují na 160 člunech, potom je jasné, že ty čluny jim musel někdo dát. Je z toho vyplývá, že tuhle šílenou imigraci, ale ona to v podstatě není imigrace, já použiju teď slova Matea Salviniho, který nazval tento útok migrantů na Lampedusu jako akt, jako válečný akt. Doslova toto řekl, toho cituji. A on přímo řekl, že toto není žádná spontánní epizoda, že to ta je zřetelně organizovaná, financovaná a hlavně dopředu připravená. Opět lítají v tom samozřejmě obrovské peníze. Není divu, že se ty politický neziskové organizace, tedy jejich zástupci, jako jediní strašně těšili z toho, co se při tom útoku těch ilegálních imigrantů na Lampedusu stalo. Je to něco, mimochodem to vyjádření toho Salviniho, který jsem odcitoval, tak přinesl i německý mainstreamový deník Stuttgart Nachrichten, takže jenom, aby tady bylo jasno. A samozřejmě, toto je plánované, toto je organizované a toto je připravované. A teďkon ještě pro doplnění, co se stalo teď před 3 dny mezi Itálií a Německem. Stalo se to, že Německo sdělilo Itálii, že od nich nebude repatriovat žádné další takzvané uprchlíky. To znamená, že nebudou z Itálie Němci přijímat další uprchlíky. A odůvodnili to tím, že Itálie neplní v podstatě Dublinské dohody Dublin trojku, která jasně říká, že o žadatele o azyl je povinen postarat se stát prvního vstupu. To znamená v tomhle případě Itálie. A velmi krátce na to, nebo i hned na to začal právě, nebo se spustil přímo tenhle ten, jak říká Salvini, válečný akt těch ilegálních imigrantů. Toto, ta migrace, která je takto organizovaná a takto někým řízená, tak je jeden ze nejhorších zvěrstev, co si vůči Evropě jako takový ty zájmové struktury dovolují. To je prostě, o tom jsem přesvědčený, to je můj názor a říkám ho tady naprosto nahlas. Tak jak si ty, Jirko, říkal, problém je v tom podepsaném migračním paktu, který podepsala Rakušan, protože tam jsou zahrnuty kvóty a v podstatě jsou tam zahrnuty i pokuty, nebo řekněme lépe výpalné, poněvadž v momentě, kdy my po roce 2025, dokdy máme výjimku, jak se s ní chvástal pan minister Rakušan,
nebudeme chtít repatriovat na základě těch povinných kvót právě imigranty ilegální, kteří přišli z nebo do Itálie, do Německa nebo kamkoliv jinam, tak my jsme povinní každý rok platit dané zemi, já nevím, teď myslím, že to je 15 tisíc 20, myslím. Nebo 20 tisíc euro ročně. Ale prosím vás, to není jednorázová částka. To je na každý rok po celou dobu, kdy ten daný stát se bude o toho takzvaného uprchlíka starat. Takže to je další obrovský odvod peněz ze státní pokladny. Je to obrovská zátěž finanční břímě, ke které nás Fialova vláda zavázala. A my se z toho jen tak snadno zřejmě nevyvlíknem, protože na rozdíl od toho migračního paktu OSN, který schodil Babiše ze stolu, tak tenhle ten eurounijní pakt je právně závazný, takže my ho prostě budeme muset plnit. Takže pokud se bavíme tady o těch financích, tak toto je další obrovská položka, která prostě, se kterou my se tady budeme potácet a budeme muset do toho přispívat. Ještě další věc, pokud se bavíme tedy o uprchlictví a o migraci, tak já jsem moc nepochopil, proč dostali do roku 2025 ti ukrajinští uprchlíci v České republice tu dočasnou ochranu. Proč to dávají na rok, proč to nedávají třeba jenom na půl roku. Jak může vláda vědět, že ještě do roku 2025 ten konflikt potrvá. To neví samozřejmě nikdo. Já doufám jenom, že je tam taky klauzule o tom, že v momentě, kdy konflikt skončí, tak končí i tato dočasná ochrana. Nevím, nečetl jsem to. Je to dobrá taková politická otázka. No, jako o tom já pochybuju, že skončí tato ochrana. Jo? Tím, že by jakoby skončila válka nebo ten konflikt na Ukrajině, tak rozhodně to neznamená zavedení víz a tak dále. Jo? Nehledě na to, že roka do dne, možná do dvou let, tak spousta vlastně z těch občanů Ukrajiny, co jsou tady, tak třeba budou mít děti, jo? Kteří už budou vlastně narozený v České republice, to znamená, že už to budou jako de jure jako občani České republiky a horko těžko jako někdo vyhostí jeho rodiče, jo, toho dítěte. Takže to se konat absolutně nebude. Jo, a dostáváme se do podobné nebo obdobné role vlastně to, co se dneska děje s těma migrantama z Afriky, protože to jsou takzvaný, že jo, bezstatusový lidi. Ty neutíkají kvůli válce, neutíkají kvůli, já nevím, teroru, nebo kvůli nějakému stíhání, kvůli nějakým těmhletěm jakoby důvodům, pro který by ten status dostat měli, jo, ale oni utíkají jen tak, jo, a to je vlastně jakoby problém, o kterém jsme taky hovořili několikrát, a to je ten, že oni chtějí nějakým způsobem vlastně to, aby Evropa garantovala chudýmu světu v podstatě stejnou nebo podobnou úroveň, jako mají sami občani Evropské unie, což je skandální, nepředstavitelný. A jako není to vůbec proveditelný, je to nereálný, úplně stejně jako ty nepodmíněný příjmy, stejně jako digitální měny, stejně jako digitální absolutní nějaký kontroly, jo, prostě to jsou nesmysly, který oni opravdu jako ale na nás praktikují jako i reálně, že to není jenom
teoretická otázka, jestli můžeme mít všichni auta na baterku. No nemůžeme, protože spousta lidí bydlí v panelákách, jak by si to auto dobíjeli. Takže to je základní otázka, základní odpověď, proč nemůže být elektromobilita jako primární zdroj jakoby auta pro lidi. Jo, tak stejně tak, na tohle jsou odpovědi taky naprosto jednoduchý. Prostě nejsou na to prachy, není na to kapacita. Evropa jako malinký světadíl, jo, byť třeba i s tou Amerikou, tak opravdu nemůže uživit Afriku. Nemůže. Nemůže. Jednoduchý prostě. My sami máme svých problémů dost na to, že aby jsme tady mohli ještě přivítat nějakých, já nevím, třeba 20 milionů Afričanů, říct jim ahoj, ahoj, vítejte tady mezi náma, jo, a budeme tam posílat 160 člunů každý den, jo, což je naprosto jako nenormální, jo, nelze. Jo, ale myslím si, že oni chtějí opravdu dosáhnout toho nového statusu, o kterém jsme se bavili. To znamená, že uprchlík, jo, takzvaně jako z nějakého diskomfortu. Jo, může to být moc velký horko, moc velký sucho, nebo prostě nedostatek potravin. Jo, prostě jakýkoliv tenhle ten důvod dá status uprchlíka jakýmukoliv Afričanovi, který vleze na první člun, který mu tam přivezou nějaký neziskovky, který my si v podstatě platíme ze svých daní. A zde se dostáváme právě k tomu výrazu klimatický uprchlík, který teda teďkon napsal to Die Welt, mainstream německý, tak jeden nějaký expert to tam vlastně, on tenhle ten celý výraz jim tam úplně rozebral do kousku a v podstatě řekl, že je to nesmysl, jo, že něco jako klimatický uprchlík prostě neexistuje. A máš naprostou pravdu v tom, že tady jde o srovnání, toto sociální vyrovnání nebo srovnání, protože konec konců k tomu zavazuje i agenda udržitelného rozvoje. Tam je to přímo ten první bod, hovoří přímo tady o tom. A ty důvody pro to takzvané uprchlictví, tak to už je skutečně, to už je vrchol drzosti, protože to už nemá ani s ženevskými konvencemi, který tvoří právní základ pro migrační a azylovou politiku vlastně rozvinutého světa, tak to už, ne, to už je od toho daleko odkloněný, protože ty důvody, jak jsi říkal, chudoba, klima, já nevím, nedostatek vody, ale jsou do toho zahrnutý i ti takzvaní genderoví uprchlíci. Dyk je to naprosto absurdní. Dyk kdo? No? Teď třeba rozjeli, promiň, jo, jenom pro pobavení. Jo, oni řekli v Evropské unii, tak se vlastně jako usnesli, že je strašně důležitý, aby africké matky měly přístup k mobilním telefonům. Jo, oni nemají co jíst, oni nemají vodu, ale co budou potřebovat, tak v podstatě mobilní telefony. Jo, a připomíná mi to stejně ten projekt, vlastně jak měl Fiala, jo, že barmský ženy, oni nemají co jíst, oni jsou oběti znásilnění, tam se dějou prostě hrozný věci a děli, ale co jim nabídne Fiala, dá jim letáček, která jako žít líp a jak je hezká třeba jakoby západní společnost. Jo. Takže tohle těm lidem... Takže v podstatě nepomáhá. Pozvánku do České republiky přijďte tak, k nám, u nás tak, je dobře. Ano. To je skandál. Přesně tak, je skandál. Ale jestli někdo jim chce pomáhat, tak ať to dělá, ale ať to dělá smysluplně a dělá to v místě a ne jakoby u nás. Že jo. Když už přijdou k nám, tak už je to dávno pozdě. Jo. A já mám pocit, že prostě jak ta historie se opakuje, taky jako Evropa nebo Španělsko, že jo, tak zažívalo prostě nějakou rekonkvistu, jo, a nebylo to z důvodu jiný barvy pleti nebo jiného náboženství, nebo tohleto, ale bylo to z důvodu právě tohodle, že se tam jakoby přestěhovala obrovská jakoby část obyvatelstva z Afriky, že jo, a bylo jakoby důležitý tu Evropu v podstatě jako ochránit, jako nechat jako nějaký jednotný kontinent bez nějakého takovéhle
v uvozovkách jako míšení, nemyslím to nějak jako rasisticky, nemyslím to ani nějak jako zvláštně, jo. Říkám tak, jak to je, jo, a opravdu já mám pocit, že jestli tohleto nějakým způsobem se nevyřeší, nezastaví, tak opravdu třeba v té Itálii nezbude nic jiného, než je všechny v podstatě jakoby vyhnat, vrátit je naspátek do zemí jejich jako původu. Jenomže ta pomoc, ta pomoc v podstatě jakoby neexistuje. Jo? Tím lidem tohleto všechno jenom ublíží. Že jediná reálná pomoc je to, aby si vzali těch svých 160 člunů, který jim dali, ty naplnili, řekněme, jídlem, nějakou technologií, lékama a tak dále a jeli to tam, do jejich místa, vlastně tam, kde bydlí, žijou, kde se narodili a tam jim pomohli. Jo, my ty neziskovkáře nepotřebujeme v parlamentu, nepotřebujeme různej, na různých výborech, na školách a tak dále. Jo, my je nepotřebujeme ani na ulici. Teď ať se seberou, vezmou si ty svoje čluny a jedou pomáhat lidem do Afriky a můžou tam jakoby zůstat. Teď nikdo je přece nenutí, aby nám vlastně sem lifrovali občany, protože pro Evropu je tohleto naprosto jakoby destrukční do budoucna. Tak samozřejmě, protože za prvý je to šíleně finančně nákladný, a za druhý to přináší sebou bezpečnostní problémy. Tam německý policejní statistiky hovoří naprosto jasně. A za třetí tam je problém ten, a to je to, k čemu já jsem se chtěl dostat, že kdokoliv vstoupí na území Evropské unie, tak je, tak u něj je téměř nulová šance na navrácení do země původu. Důvod je jednoduchý. Ty země původu totiž nenechávají přistávat letadla s těmi navrátilci. Prostě nenechávají. Takže ty země původu nepřijmou zpět svoje vlastní občany, no a proto zůstávají, taky tady dostávají ty takzvaný nekonečný dočasný ochrany, ty statusy strpení a podobně. Je to opravdu velice závažná otázka s dlouhodobými negativními následky. Není pravda, nebo já nevěřím tomu, že ta migrace, jak oni tvrdí, ta masová migrace, že je to příležitost a že je to dobrý pro budoucnost a podobně. Zatím za těch 8 let, co se ta masová migrace, ať už ve větších nebo menších vlnách děje, tak nic pozitivního teda nepřinesla. Já jsem si toho nevšiml. Pokud si toho někdo všiml, tak nechť mi to třeba napíše do e-mailu. Ale já jsem si toho vůbec nevšiml. A já když vidím ty problémy s tím spojený i na té legislativní úrovni a to ať už na té národní nebo na té eurounijní, tak tady je opravdu jediný možný řešení uzavřít hranice a postupovat podobně, jak postupovala řecká pobřežní stráž, která za to byla strašně kritizována Bruselem, když otáčela na moři ty čluny směrem zpátky. Prostě Evropa není nafukovací. Evropa má svoje obyvatele, pro který je Evropa domovem, a nikdo nemá právo nelegálně a takovýmto způsobem ten domov narušovat. Takže tím bych ukončil moje dnešní povídání teda na téma migrace. To asi jo, tak jako samozřejmě ono by stačilo naprosto jednoduše jenom dodržovat zákony, ano, platnou legislativu a nějaký státotvorný prvky, jako je hranice, což je naprosto jakoby absolutní už od začátku jako lidstva nebo vůbec toho, kdy ty města, polis, státy začaly vznikat. Prostě všechny měly svoje hranice a ty si chránili. Kdo si neuchránil hranici, tak přišel někdo jiný,
jo, a nějakým způsobem je vyplenil, jo. To prostě je prostě klasika historie, jo. To není nic jako převratného, není to nic prostě vymyšleného. Opravdu ty hranice existují z určitých jako důvodů, jo. A pak, když ty ochrany hranic neexistují, no tak pak se nemůže nikdo divit, že tady prostě sem proudí tisíce, desetitisíce, statisíce uprchlíků bez nějakých různých statusů, bez nějaký prověřený minulosti. Jo, teď třeba dneska se stala autonehoda u Brna, jo, a z nějaký dodávky utekla třicítka migrantů, jako 30 kousků prostě uteklo z nějaký dodávky někam, jo, po Brně a naháněli je tam policajti. No tak to je přesně jakoby, to je přesně ukázka toho, jakým způsobem fungují vlastně hranice. Jo, prostě fungují tak, že nefungují. Prostě sem se hromadí prostě desítky, stovky migrantů, jo, kteří cestují pravděpodobně teda asi do Německa, jo, to je jedno, ale přes Českou republiku. Jo, a jediný důvod, jak se jako ty migranti odhalí, tak je v podstatě autonehoda. Jo, oni musí nabourat, aby český policajti zjistili, že jsou tady migranti. No tak co to je, když si to srovnáme s covidem, kdy policajti, městskáči nebo státní, to je úplně jedno, prostě mlátili nějakýho otce na zemi, kopali do něj, mlátili ho pendrekama před jeho vlastníma dětma, jenom za to, že neměl respirátor. Kde jsou dneska ty policajti, který teda mlátí tyhle ty jako lidi kvůli tomu, že neměli respirátor. Ještě k tomu notabene nedělal nic nelegálního. Jo, všechny tyhle ty, že jo, případy tak v podstatě byly nezákonný jako zásahy, jo, do dneška vlastně nevyřešený. Tak kde jsou tyhle ty hrdinové z té ulice, který mlátili děcka a zatýkali jejich rodiče, protože neměli respirátor? Kde jsou, když běhají tady desítky migrantů, jezdí si tady stovky dodávek, já nevím, autobusů, kamionů, já nevím, v čem všem to vozí. Jo, ještě k tomu jako v podstatě tím živí ty převaděče, což je normální regulérní trestná činnost. A je úplně jedno, dělají to samozřejmě Češi, dělají to Slováci, dělají to Poláci, dělají to Ukrajinci, dělají to, já nevím, Syřani, já nevím, teď, že psali dokonce, že Ukrajinci snad vytlačují ty syrský převaděče jako chudáky, jako kdyby jsme jich měli litovat, že přišli o práci a že Ukrajinci je teď jako nahradili. No co to pro Krista tohle to je? Když to není vůbec normální. A já nevěřím tomu, že normálně my se o tom takhle bavíme, jako kdyby to bylo něco naprosto normálního. To prostě není normální. Hranice jsou od toho, aby se hlídali. Jo? Oni, vláda, potažmo jako Česká republika, že jo, tak si tady vybírá dobrovolníky nějakého vojenského přeturčení, jo, přihlásilo se jim 30 lidí, jo, za celý ty miliardový jako výdaje na různé kampaně a různý nesmysly, nějaký systém v podstatě budování živí to stovky lidí, jo, a oni našli 30 dobrovolníků, který když dojde na lámání chleba a budou muset nastoupit, tak z 30 zbudou sotva 3 a ještě k tomu třeba budou postižený, takže se tam ani na tu frontu nedostanou, jo, tohle to je naprosto jakoby úlet, jo, a jasná ukázka prostě fungování opravdu jako České republiky. To je naprosto katastrofální. Jo? A oni, tyhle ty lidi, kteří se chtějí zapojovat do války, chtějí tam skákat někde v zákopech, jo? Chtějí tam Putina věšet a já nevím, chtějí tam vystřílet celou ruskou armádu, poslat atomovku na Moskvu, jo? A další tyhle ty jako hlouposti, které jako tady vypráví, tak oni nejsou schopní ohlídat ani naše vlastní hranice. Jo, a to je prostě strašný a ukázka jako vrcholu prostě asi absolutní degenerace tohodle národa, kdy tady vládne prostě největší spodina, která vůbec by neměla ani vládnout snad ani sama sobě. Já myslím, že tyhle ty by měly být omezený na své právnosti, protože to, co opravdu dělají, tak je čistý prostě extremismus a nějaký jakoby sebevražedný, jo, prostě sebevražedný věci, jo, který tady dělají na tenhle ten národ, to je prostě naprosto skandální, jo. A my se o tom bavíme, jako kdyby to bylo něco normálního, ale samozřejmě, že to normální není.
Jo, my bychom se vůbec o tom neměli bavit. Tohle by mělo být naprosto automatický ochrana hranic, nejenom těch jako státních, ale teda i v rámci teda té Evropské unie. Jo, když už teda jako taková policie a armáda existuje, tak k čemu je? K čemu taková armáda a policie je? No absolutně k ničemu, aby jako mlátila lidi, kteří běhají s respirátorem nebo bez respirátoru, jako, tak to jsou jako snadné oběti, tak ty můžeme zmlátit, můžeme zneužít, můžeme zavřít, stejně tak, jako můžeme okrást bezbraný, ideálně, že o důchodce, jo, tělesně postižený, tyhle ty lidi. Ano, to je přesně ta sorta lidí, kterou je potřeba voškubat, zlikvidovat, zadupat do země. Jo, a takhle funguje tato vláda. A my to vidíme, protože oni jsou jak slimák a my vidíme tu prostě stopu slizu, jo, který se za nima v podstatě táhne. Jo, a to je naprosto strašný. Takže já už nevím. Jako, já už nevím. Já doufám, že to bude po konci vládnutí této destruktivní pětikoalice za dosti učinění pro většinovou část jejich voličů a že už nikdy nebudou něco takového volit, jako sedí teďkon v poslanecké sněmovně. Jirko, čas se nám naplnil, já ti moc krát děkuji. Už já vím, že ty máš teďkon další nějaký termín, takže já už tě nechci dál zdržovat. Moc krát ti děkuji za to, že jsi dneska přijal takhle pozvání do studia, já budu, nebo do studia po Skypeu, tedy já se budu moc těšit zase na další vysílání s tebou, určitě by se dalo ještě povídat dále, ona stoprocentně bude na téma migrace příležitost si dále o tom povídat, protože to téma je žhavý, jako nebylo od roku 2015, to říkám naprosto zcela jasně. A vážení a milí posluchači, my se společně uslyšíme zase ve středu u pravidelného pořadu Geopolitan. Jirko, ještě jednou díky moc. Já taky moc děkuju za pozvání, zdravím všechny posluchače a určitě to téma jako samozřejmě bude velký a když by někdo třeba eventuálně chtěl o tom víc komunikovat nebo tohle, tak může třeba i na ten Facebook napsat nějaký komentář nebo něco, můžeme se potom pobavit ještě nad rámec tohodle vysílání, protože opravdu těch úrovní těch problémů je strašně moc. Jo. Já vím, že my to bereme třeba komplexněji trošku, ale tam těch problémů je prostě spousta navázaných na to, jo. Takže je potřeba tohleto rozebrat úplně do posledního šroubku. Přesně tak. Děkuju. Tak jo, díky a ještě jednou pěkný dobrý večer a dobrou noc.